Tak aby to jejich poslední tango nebylo v žádném případě poslední. Aby ty tance, ta muzika, aby vydali ještě spoustu posledních válčíků, tank a různých metalových prasáren, protože Panoptikona to má! Pane kolego, můžete to tady rostout? Já ti to počím, no? Já jsem dlouho nepřištěl, teda na poslední dítě. Takže, milé CDčko, připijím na tebe, aby si bylo minimálně zlaté, není platinové, ať je spravedlivé to, ať je ten prodej spravedlivý podle toho obsahu, co na něm je, a ať se líbí lidem. Спасибо.